Takže čau lidi, já vás vítám dalšího videa, teda prcko, nech mě už bejt, teď natáčím, no ahoj. Takže teď tady mám ta zvláštní video, našli jsme tajný úkryt a je jako, nevím jestli ho jako lidi našli, nevím jestli jsme první, takže super. Takže já vám ho teď jdu ukázat, že je tady ve vodě, jdeme sem. Jsem si tady nešel už holku na mě, tady pořád, tady podplaveme pod tím, a tady dole takovej kryt, na něj zaplaveme, jsme tady v tajný skrýši, ta nad námi je voda, ta prcku jsem tady zavedl poprvý. Je to teda hustý, teda našel jsem to tady s kámošem a hustý je to, a když byste se ptali, jako co vylézt, tak jenom půjdete do tady žlutý brány a jste venku. Takže takhle to asi vypadá. Takže myslím, že tohle by bylo pro dnešní video všechno a čau. Tchau.